ze zásadních momentů, proč jsme se, proč se podílíme na anketě dobrovolní hasiči roku, je to, že je z našeho názoru naprosto nezbytné, vhodné a potřebné, aby se ta činnost dobrovolných hasičů, ať už ve sdruženích na obcích, anebo v jednotkách požární ochrany, nějakým způsobem ocenila. Naši kolegové dobrovolní hasiči svoji práci, a už to vyplývá z toho názvu, vykonávají zpravidla ve volném čase, zadarmo, bez nároku na odměnu. A je také pravda, že každého člověka potěší z jeho užitečné práce, někdo všimne. No a právě tato anketa je o tom, aby si společnost mohla opakovaně všimnout toho, že tady dobrovolné hasiče máme, ale také o tom, a je potřeba poděkovat zejména partnerům a sponzorům, aby se také nějakým způsobem ta vděčnost materializovala, to znamená, aby dobrovolní hasiči dostali také za svou poctivou a dobře odváděnou práci nějakou tu materiální odměnu, ať už ve formě finančních prostředků nebo věcných darů.